Zdravíčko. Nazdar. Já si jenom odskočím a pohlídáte mi koho tady, díky. Vlastně. Tak jo, díky, kde je to kolo? Kolo? Teď jsem tady nechal kolo, šel jsem se tam vychcat. Víš, tady snad nějaký, ty vole? Jsi to meleš, vole, jaký kolo, tady žádný není. Fakt ne? No ne? To jsi asi přišel pešky, tak se nezlobte, naschle. V hodě.